Takhle nějak probíhá aklimatizace. Tohle je můj stán. Je to stán pro dva. Já jsem rád, že se do něj vejdu sám. A teď tu budu trávit určitě nejná dnešek a možná i zítřek. Kdybych tomu tak něco rozuměl. Lag je 2, bazí. Lag je 2, to bude kem 2. Ty se kusek nade mnou, já jsem žádný se sirkem po 2. Čo tak, tam ať už jste, tak na straně.
svítí krásně. Tamhle dole za tím ledovcem jsem začínal. Tamhle ty barevní tečky dole. To je kazachský base camp. Já jsem začínal v kyrgyzském, což je asi 2 hodiny po ledovci ještě směrem doleva. Možná hodinu. Kemp 1 není vidět. Nechci se tam převěje, nechce se mi tam úplně chodit. Stačilo mi to vlíct nahoru. Neskutečný záhul. Neskutečný záhul. Vertikální kilometr. Tvrdýho lezení, žádný chodák. Jsme ve druhém tempu. Zatím je tady jenom fixační tým A. Fixační tým ve zlutých stanech. Já v tom červeném. To záhul vytáhnu to všechno nahoru. No. A ten kopeček nad náma, to je severní vrchol Čapajeva. A přes něj vede cesta tamhle do toho sedla. V tom sedle uděláme třetí kemp. A ze třetího kempu nahoru na Chán Tengri. Plánuji udělat ještě čtvrtý kemp v půlce. Uvidíme podle situace. Jak tahle ta maska, to je skvělá věc. To je vlastně takový jenom papírový filtr. Který dělá to, že když člověk vydechuje, tak ohřívá vlastně ten filtr a když přes něj vdechuje zpátky, tak vdechuje teplý vzduch. Je to skvělý. Tuhle dobu v takovém záhlu bych dávno kašlal a díky té masce jsem úplně v pohodě. Používají to běžkaři a v poslední době se to dostalo mezi horolezce a fakt to nemá chybu. Další skvělá vychytávka, pitelný sníh. No v těch kempech není úplně bezpečný nabírat sníh kdekoliv, takže je lepší jít kousek směrem do kopce, vzít lopatu, nepromokavý vak, naplnit ho sněhem a pak už si tady můžu ohřívat vodu jako libo. Rychlovarná konvice, samozřejmě jetball. Ohřívá to opravdu velmi rychle. Takže pozor, určitě v tom neohřívat jídlo, protože se v tom všechno hned spálí. Je to fakt vyloženě rychlovarná konvice, jenom to uhřál vodu co nejrychlejš. A to potom zalévat třeba liofilizované jídlo, který je skvělý v tom, že se váží, je strašně lehoučký a stačí do něj dolít horkou vodu a máš plnohodnotný oběd. Fakt se najíš. Thank you.
Michael to Basecamp. Basecamp to Michael, how are you? I'm on the summit.